Vás, pořád na mě křičejí ze všech médií, že stát se zadlužuje miliardu denně, to mě úplně jedno, tak já jsem si nic nepůjčoval, když tak se přestěhuju do nějaký nezadlužený země. Ale co mě jako Čecha teda ohromně vydražuje, dneska jsem se dočet třeba, že Rožmberkové podle té pověsti, který měli sedět v hrobce v kryptě a čekat na znovu objevení, neseděj, ale ležej a navíc v rakvích. Ne, jak si u stolu u večeře, tak to je pro mě jako pro Čecha, který lpí na tradicích, rána. Daleko větší rána ještě. Najednou se dočtu, že se uvažuje o tom, co budeme dělat s hřípem, který prej patří Lobkovicům. Jsem vychovaný ve škole, vyškolený a vyrůstal jsem v tom, že je hříp, že jo. Tam přišel praotec Čech, on přišel k Lobkovicům. Tady země oplývající mlékem a strdím a Lobkovicema teda. Jo. Takže já si říkám, tak to už zbývají ještě blaniční rytíři, se zjistí, že jsou to Němci. A že nečekají, protože se vrátili všichni do Mnichova, protože byli z Bavor původně. Už nemáme ani tradice. Dneska mám poměrně kuriozní zprávy, které se odehrály, nebo výměnu informací, která se odehrála mezi dispečery a piloty letadel. To je teď módní téma a mě to ohromně zajímá. A netušil jsem, že je to tak zajímavý. Podívejte, posuďte sami. Věž, se ptá pilota, jste Airbus 320 nebo 340? Pilot, samozřejmě, že Airbus 340. Věž, v tom případě buďte tak laskáv a zapněte před startem taky ty další dva motory. Pilot, dobré ráno, Bratislavo. Věž, dobré ráno, pro informaci, tady je Vídeň. Pilot, chystáme se na přistání, Bratislavo. Věž, tady je opravdu Vídeň. Pilot, Vídeň? Věž, ano, pilot. Ale proč? My jsme chtěli do Bratislavy. Věž, OK, tak přestaňte přistávat a zahněte doleva. Věž ironicky k pilotovi, který právě obzvlášť tvrdě přistál. No jo, přistání nemusí být žádný tajemství. Pasažeři můžou klidně vědět, že jsou dole. Pilot, to nevadí, oni stejně vždycky tleskají. Pilot společnosti Alitalia, kterému blesk vyřadil z provozu půlku kokpitu. Skoro všechno nám vypadlo, nic už nefunguje, ani výškoměr, už nic neukazuje. Po 5 minutách nadávání se ozve pilot jiného letadla. Drž hubu a zemři jako chlap. Pilot. Máme málo paliva, okamžitě žádáme další instrukce. Věž, jaká je vaše pozice? Nemáme vás na radaru. Pilot. Stojíme na dráze 2 a věčnost čekáme na cisternu. Pilot, žádáme o povolení ke startu. Věž, sorry, nemáme váš letový plán, kam letíte? Pilot, do Salzburku, jako každý pondělí. Věž, dneska je úterý. Pilot, to je super, tak to máme volno. Věž, vaše výška a pozice? Pilot, měřím 1,80 a sedím vpředu vlevo. Věž, máte dost paliva nebo ne? Pilot, ano. Ano co? Pilot, ano pane. A věž, oznamte nám očekávaný čas příletu, pilot, úterý by se mi docela hodilo. Tak, to by bylo všechno. No. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michael Žantovský. Pan Michal Žantovský, v současné době náš velvyslanec ve Velké Británii. Je to tak? Je to tak, předtím v Izraeli, ale kdysi na začátku ve Spojených státech, vlastně hned po revoluci, a předtím řada funkcí, vlastně jste pracoval u Václava Havla, a předtím jste zase pracoval jako tlumočník, ale taky psal. Dokonce i, myslím, někde jste pracoval v oblasti psychiatrie nebo psychologie, kdysi dávno. Původní povolání. Je to šikovný pro diplomacii?
No tak já vždycky říkám, že strávit 10 let v mentálním instituci je ten nejlepší trénink pro diplomacii. Prosím vás, a v té Británii tam ta diplomacie musí být taky hodně jiná než jinde, ne? Jako s ohledem na... No tak častěji se tam nosí frak a žaket. Tohle, a takový ty. A třeba kdybych přišel, že chci nutně mluvit s královnou? Tak. Ale nutně, jakože fofr, že to... Asi hned by to nešlo, ale no, kdybyste se třeba postavil do řady, nebo tak... Ne, ale jak se to, jako... No, musíte liší... čekat, až vás pozve. Já s ní chci mluvit, ona to neví, tak jak mě má pozvat, když... Tak vzkážete, že byste s ní rád mluvil, a pak čekáte, až vás pozve. No a kdybych řekl, že jde o životně důležitý věci související s životem královny? Tak budete muset čekat, až vás pozve. No ale jak myslíte podle vás, že bych dlouho čekal? No tak bych přišel s takovou informací. Já jsem přijel do Velké Británie 3. října a jako každý velvyslanec musím předat pověřovací listiny a ty budu předávat 10. prosince, takže asi 2,5 měsíce. No. No dobře, tak to je bezvýznamné jak, ale kdybych já měl to, že chci říct něco důležitého. To by bylo rychlej, to by bylo. To by bylo opravdu. Určitě. No a druhá věc je tam právě třeba ty setkání a podobně. Já bych řekl, tady nejde o žanťáka, já tam potřebuji nutně jako vyřídit, že jo, věci, které souvisí s životem a bezpečím královny. No. Ale třeba ty ceremonie a tak dále, dostanete na to nějaký kurzy, nebo kdybych tam třeba nastoupil já, nedej bože? Jo, musel jsem jít na výcvikovej, takovej půlhodinovej, ne, ne, tábor, myslím, ale že... tak, takovej maršálek diplomatického sboru mě školil, jak se mám uklonit, jak mám stát, jak mám pozdravit. To já vám všechno řeknu. Ne, počkejte, no, ale tam je jeden zádrhel. Já, kdybych tam šel a měl tuhle tu vědomost, dejme tomu, kde mám stát, tak se... Já bych tak na to myslel, že bych nevyřídil vůbec nic. Já bych si jenom říkal, teď máš být vlevo, pozor, úklon. Tam se určuje... Toho já se taky bojím, no. I ta výška úklonu se třeba určuje. No, tak u nás dvou to není tak... Není tak, kdyby jsme v podstatě pořád... Svým způsobem uklonění. No, přesně tak. A když jsem si dá říct, já se klanil, to jste si nevšiml. No ne, ale počkejte, je tam takový nějaký velmi citlivý moment třeba proti těm jiným demokratickým zemím, protože to přece jenom král... No tak musíte královnu oslovit vaše veličenstvo, nemůžete jí oslovit nazdar, tak... paní Alžběto, nebo tak jo, jako ne, to ne. Hello Betty. Hello Betty. How are you? Ale musím jí oslovit vaše veličenstvo. No. Ale pak... po druhý už jí musíte oslovit maminko. No to ne. No jo. Je to tak? To ne. Nejdřív. No proč bych ti říkal maminko? Protože britské královně všichni podaní a všichni nejsem hosté... Nejsem podaní. A všichni její hosté říkají mam. A já bych řekl, že teda přijímám pozvání s tím, že mamince nebudu říkat maminko. Proto jí taky nejdřív řeknete vaše veličenstvo. A pak jí všichni říkají maminko? Maminko, chtěl bych vám vyhlásit válku? Pokud chcete vyhlásit válku, tak určitě no. A počkejte, a to se říká teda ve královně, no a jaký jsou tam ještě další takové zvyky? Jí maminko a princovi bude říkat strýčku, nebo? Ne, tomu říkáte vévoda z Edinburghu. No tak tam já bych nemohl pracovat asi. Ale... Čili já bych měl zatěžkanou hlavu těma osloveníma tak, že bych vůbec nevěděl, proč jsem tam přišel. No, no, no. Tak... Ale na tom ta Británie zjevně léta vydělává. No na tom stojí v podstatě. Ona na tom stojí, že? Na druhou stranu Izrael zase, tam si představuju, tam je velvyslanec ve vojenské uniformě, ne? Ne. Naopak, tam velvyslanec nikdy nemá ani kravatu. Jako aby nebylo vidět, že je velvyslanec. Ne, ale je tam takový horko, že někdy kolem 1. května přijde všem velvyslancům diplomatická nota od ministra zahraničí a ta říká, od zítřka nemusíte nosit kravaty až do odvolání. Až do odvolání? Až do odvolání a na podzim zase, když už je větší chladno, fakt? Tak se přijde zase... odvolání. Čili přijde odvolání. Papír, kravaty začínají. Kravaty začínají. No a z toho, co vy jste absolvoval, což je Spojený státy taky, že jo? Izrael. Teďko jste teda v Velké Británii nově. Máte z toho nějaký pocit, kam spíš inklinujete, jestli vám to vyhovuje víc tady ve Spojených státech nebo Izrael? No byste si trošku taky diplomaticky zavařil, že jo? No určitě, no ne, tak, ale ono to není tak odlišný. Já jsem vždycky měl pocit, že ve Spojených státech, ve Washingtonu, si myslí, že jsou středem vesmíru, že jo? Ano. A v Jeruzalémě jsem měl pocit, že to vědí. No. Jo, tak a, jo. Jak je to v Anglii, ještě nevím, to teprve zjišťuju. Teď, když jsou třeba takovéhle věci, teď se toto děje v rámci Evropské unie, že vznikají problémy například s energií. No. Plynovody. No, ropovody. Ropovody. No tak co tam, tam jezdí diplomati, tam jezdí, tam pak jde předseda vlády a ty, co vedou předsednictví, kde jsou diplomati v té době?
No tak diplomati ty to předjednávají, ten předseda jako, vlády. Jakože to vypnou, jo? Ne, ten předseda vlády tam musí přijet už v okamžiku, kdy je nějaká naděje na to se dohodnout, protože kdyby tam měl rovnou a vrátil se zpátky a řekl nic jsem nedomluvil, nic jsem nedohod, tak jak by vypadal jako předseda vlády. Od toho má diplomaty, aby to připravili. Ne? No dobře, no a tak vy připravějí to všichni to, předjednají, no, diplomati no, jsou aktivní no. A plyn nejde potom, že jo? No, loni nešel. No, loni nešel. No tak čemu jsou ty diplomati potom? Oni to předjednali a bylo. Já jsem byl v Izraeli. V té době. Já vím, no, tak to máte štěstí od tamtu. Ne, ale to by mě zajímalo, že jo, ta reálná funkce těch diplomatů, že to předjednávají a tak mlžejí a pozvou na skleničku uvolně a pak je plyn zavřený. No tak to někde diplomacie selhala. Ale ono taky přišlo docela jako šok, jako překvapení, že? Ne, já jsem o tom četl takovou knížku, neznáte ji náhodou? Jsem čet v ochlazení, která ji nemohl číst pečlivě, napsal to nějaký Wolf. Jo, ten právě popisuje tohle všechno a přitom říkají, že on je velmi dobrý znalec i toho prostředí, i rozvědky, protože v tom mají velkou roli taky rozvědky v těchto věcech. No taky to mají zjišťovat předem, no. No a třeba vy, když jste na ambasádě, tak taky jednáte s rozvědkou? No tak podívejte se, jsou věci, o kterých diplomat mluvit nemůže, mluvím, dokonce jsou věci, jenom, o kterých diplomat teda... nesmí. No, tak já vám to neřeknu. Čili jo. Říkáte vy. No ne, tak já vám přečtu, co jsem si přečet od té knížce, třeba, to je zajímavý, to psal pan Pacner, on píše, že autor přiznává, že Daniel Wolf je jeho pseudonym. Znáte Wolfa? Znám Daniel Wolf. Celou řadu Wolfů, no. No, tohle je pseudonym. Používá pseudonym, protože se zabývá otázkami bezpečnosti. To znamená, mu se bojí asi. A nebo to má na starosti pracovně, ne? No, otázky bezpečnosti, čili on se bojí. Ale tady píšou, že ze stránek ochlazení přímo čiší, že svět špionáže dobře zná. Místa, kam svého hrdinu posílá, má důkladně zmapovaná. Některé stránky okořeně skutečnými příhodami z polistopadového hradu i z činnosti tajných služeb. Ukazuje to na jeho příslušnost k disentu a k polistopadové zpravodajské komunitě. Jste taky v disentu, ne? Disentu, no tak svým způsobem, jo, ale... Svým způsobem byste založil nějakou tu iniciativu, jak se to jmenovalo? Otevřený dialog. Otevřený dialog. Spolu zakládám. Stránky okořeně skutečnými příhodami z polistopadového hradu. No. Doktore Wolfe, máme vás. Autor si oblíbil svět France Kafky a svět špionáže se mu zdá stejně podivný a nejistý, nemůže v něm nikomu důvěřovat, ani sobě, ani nadřízením, ani přátelům. Prosím vás, tak vy jako diplomat přece, když vznikne takováhle krize, tak to musíte vědět. Je, tak v tom rozvědka jede, ne? No měla by. No ne, měla by, no tak, no tak v čem jiným než? No měla by no, zjišťovat a spolupracuje informace. S diplomatama, ne? Někdy. No, když je potřeba. Když je zapotřebí. No a teďko třeba rozvědka řekne, tak ať tam jede někdo z diplomatů to trošku... Žehlit. Prožehlit. Jo. No a vystal vás takhle někdy někdo někam, abyste to žehlil? Něco takového? Třeba no. V Izraeli? No tak v Izraeli jsme žehlili pořád. My jsme byli jako předsednická země Evropské unie předsednickou zemí, když tam došlo k té válce v Gaze. No. Že jo, a potom tam jsme a to žehlili to, dva měsíce. A jak vypadá, já nechci teď konkrétně, ale jak vypadá takový začátek, že žehlení? Přijdete, řeknete, tam nemusíte říkat ahoj tatínku nebo maminko, že jo. A teď začnete jako říkat v rámci toho, že jsme byli součástí nebo předsednickou zemí, tak začnete říkat co třeba. No tak začnete, jednak přijdete s názorem, který máte nejenom vy jako předsednická země. Ne názorem, ale než jim řeknete počasí, jak se máte, že jo, je no dneska určitě, hezky, teplo, to jak dlouho to trvá tohleto no. Kecáníčko? 30 sekund. 30 sekund, no. On taky takhle říká dneska, pěkně vám to sluší a tohle. No a teď se začne a dejme tomu, že iniciativa by byla na mě, tak začal bych jako čím? Jako kdybych byl na vašem místě, že vznikne nějaký konflikt. Začal byste s tím, že nám dělá velký starosti, ano, že tady se bojuje, že tady umírají lidi, že my bychom rádi v tom udělali něco, aby se nebojovalo, že bychom rádi poskytli nějakou humanitární pomoc těm lidem, který to postihlo, že bychom nabízeli zprostředkování mezi těmi znepřátelenými stranami, aby... Jak dlouho on vás nechá takhle mluvit asi? No přijde na to, jestli říkáte
hovadiny, anebo ne. Jo? Čili podle toho poznáte, jak jste na tom, když řekne po 20 vteřinách stačí. Pochopitelně, děkuji vám. Děkuji vám a teď on začne, a on začne říkat své argumenty, nebo řekne, že můžete už zase jít domů. Ne, tak jako ne. Když mluvíte rozumně, tak samozřejmě on přednese postoj své argumenty, vlády, svoje argumenty, řekne, proč to, co chcete, nejde tak rychle, nebo proč by to chtěli jinak a tak dále. No a pak zase mluvíte vy a pak může trvat celý den taky. No tak celý den jste tam asi nikdy nebyl, ne, takhle? No tak existují jednání, kde se stráví celý den i více, že jo? Tak to je výjimka, ale běžně to je tak, co, hodinku dvě, ne? Běžně je to hodinku dvě, Hodinku dvě, no a teď, když to skončí, tak co, máte oběd, ne, nebo? No to si koupím sám ten oběd, to už. No já vím, že ale... To čili... není s obědem, jako. Ne, ale tohle skončí, jdete si na oběd a máte volno, ten den je vyjednáno. Ne, pak musíte zpátky do úřadu, no. Musíte o tom napsat telegram, ne? Jo, že jste tam jedna, co dále. Říkal on, co jsem říkal já, jak to vypadá, co si o to myslíme. No a pak dále. Už máte volno, ne? Pak už normálně výřivka. No tak tou dobou, než napíšete ten telegram, taky už může být večer. No to záleží, jestli ťukáte pomalu, že jo, to píšete celý den, ale jinak když... To záleží na tom, jestli u toho přemýšlíte taky, ne? A proč? Tak já napíšu, co on říkal, to přemýšlet nemusí. Ale tam nepíšete jenom to, co on říkal, tam taky píšete nějakou analýzu. Jo, takhle, myslím si, že kecám. Ano, přesně tak, jo. Nějaký doporučení svý vládě, jo. Jo. A je slabinger na blondýny, pošlete něco. Co taky pracuje, ne? Tu dodá rozvědka, no, ale tu blondýny. No tak to jsou spíš metody práce rozvědky, než diplomace. No říkám, tu dodá rozvědka. No. Vy jenom převezmete a jdete tam s ní, jak si... Jako, tam dovedu. A třeba vy taky můžete být někdy předmětem zájmu zahraniční rozvědky zase, ne? Pochopitelně. Poznáte to? Asi ne, ne? No tak, podívejte se, proto máme určitá... Všichni diplomaté mají určitá bezpečnostní opatření, aby jim nikdo neposlouchal telefon, aby jim nikdo nečet přes rameno, co právě píšou a tak dále. No to jo, to je jasný. Ale no. Samozřejmě, že nemůžete vyloučit, že o vás má někdo zájem. No ne, tak sedím někde na večeři, nebo něco přisedne si půvabná slečna, dáma. No jasně. Že jo, začne nenucenou konverzaci a jak já si mám říct teďko bacha, rozvědka nebo štěstí? Dívejte se, když jste v první řadě... Pardon, vy jste to asi nikdy nezažil, ale já třeba bych byl vystavený, tak... Když jste ženatej, tak si tu otázku ani nepoložíte, ne? Ano, rovnou zdrháte s tou blondýnou říct, tady neblází. To je jedno, jestli je to rozvědka, tam je to jasný. No a ještě mi řekněte, teďko, vy už jste teda... Vy teprve půjdete na to přijetí ke králu? 10. prosince. Takže co, máte pro ně nějaký dárek nebo něco? No, ona normálně nepřijímá dárky, ale jeden dárek pro ní budu mít, ale nerad bych o tom tady mluvil, no. No to ne, to si řekneme. To by byla škoda, aby jsme si to neřekli. Tak je to dárek za Českou republiku asi, ne? Ne, k tomu přijetí, k tomu předávání... Ona se na tohle nedívá, maminka. K tomu předávání pověřovacích listin nejde velvyslanec sám, ale jde se svou paní. Ano. Moje paní je fotografka. Čili takovej nějaký to bude dárek. A kdo pak je na té fotografii? To se uvidí až 10. Michal Žantovský! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominika Mesarošová. Dominiko Mesarošová, chtěl bych vám říct, jste tady mezi diplomaty a gentlemany, že to bude vyžadovat zvlášť vybíravé chování. Nevím, jestli to pro vás nebude problém. Jinak jsem četl zvláštní pojem, když jsem se díval na informace o vás, silikonová kráska. Věčný téma. No ale to jsem četl skutečně, to je nový pojem pro mě, silikonová kráska. No tak buď se říká silikonová kráska, nebo sexbomba. Sexbomba je klasika, ale silikonová kráska to mně přijde spíš jako gumáci, nebo... že to je jiná, ale proč to vzniklo?
Vůbec nevím. Já myslím, že tady tu otázku asi to bych položila někomu jinému, asi novinářům. Vůbec tak, nevím, že bych ji dával panu Žantovskému. To ne. Že opravdu neměla na ně, to opravdu vypadá jako klasik. Tam ale nesilikonová kráska, tak máte asi nějaký orgány ze silikonu, že jo? Mám udělané, ano, poprsí, zvětšený, tak, takže asi zvětšený, proto, no, proto tak ono, to slovo silikonová. Zmenšit si silikonem asi nelze. No, ale prosím vás, tak vy to budete vidět, vy pracujete jako modelka. Ano, jako modelka. A teďko je teda, jsem si všiml, intenzivní období kalendářů. Ano. Každý den čtu další kalendář, automobilka, Jarda vydal, tahle firma. Nevím případě. Ve vašem. No a u vás jsem četl, že byste ráda udělala kalendář. Tak určitě, když... A vy nemáte zatím svůj kalendář? Ne, zatím ani nemám. Ani malej diářík nějaký nebo nic? Ano, ten mám, tam se zapisuju své veškeré akce, kde jsem pozvaná a kde mám přelídky. Ale jako na fotce, pardon, máte něco na zubu? Jo, to je asi taky schválně. To je kamínek. To je kamínek. Já jsem myslel, že jste jedla něco stříbrného. Ne, ale... A nebo se to že taky... vám zůstalo mezi zuby jako ne. Trošku stříbra z oběda. Já na to nejsem tak zvyklý úplně. A nebo se to taky lidi pletou s tím, že je to kas. Taky volba. Kas, ale nádherný, no. Lesklej, pěkný. Tak děkuju. Pěkný. No ale já jsem si říkal, tak mlčeti zlato a jistě stříbro. Ale čili vy pracujete jako modelka. Ano. Jak jste se k tomu dostala? Tak já vlastně se modelingu věnuju už 14 no, let. No že se mu vyvěnujete, to je hezký, ale jak přišel modeling k vám, jako? Jak přišel, to je otázka. No je to otázka. Je, to jste poznala správně. To je skutečně otázka. A už je položená, on si, čili... On si mě našel sám, ten modeling. On si vás našel sám, ten modeling? Já myslím, že jsem tak se proto hodila. To nevím, už hodně dlouho, starý hodně. Ne, já jsem opravdu modeling dělám dlouho a tak nějak asi jsem se na to hodila. Tak zase tak nejste proto? Tak stará, byste mohla dělat dlouho, že jo, jste poměrně mladá. Dá se říct. Dá se říct. No, čili byste se účastnila nějakých soutěží nebo něčeho? Ne, já jsem vlastně chodila na castingy. No, nebo takhle aspoň, na castingy, tam se vás někdo všimnul. Máma mě zaregistrovala vlastně v dětský modelingové agentuře. No, už jste jako od miminka dělala. No, od 14. Aha. vlastně se dalo tak nějak ten modeling, jakoby už 14. už třeba i profesionálně, ale myslím si, že je to furt takový ty mladší kategorie. Chodila jsem přelídky, chodila jsem na různě tady ty castingy a pak už to šlo samo. Pak už to šlo samo, no, ale kalendář pořád žádný, že? Kalendář pořád žádný. No a teďko třeba, pokud jde o tyhle ty úpravy těch poprsí a podobně, tak to už je dneska standardní trend, že jo? A vy jste dokonce, myslím, byla na nějaký předělávce, ne? Nebyla? Ne, já jsem vlastně podstoupila v 19. letech svůj první plastickou operaci a teď jsem byla vlastně před rokem na druhý na zvětšení. No, předělávce. No, dobře, když to chcete říkat. No, tak jak se tomu má říkat teda? No, plastický úpravy poprsí, ale jak říkáte, dneska plastický už to má opravdu každá. Plastická úprava, no. Nebo vlastně zvětšení spíš teda. Protože jako já jsem nebyla jakoby na úpravě, já jsem byla jakoby na zvětšení. No moment, ale poprvé jste byla na zvětšení? Na zvětšení. Ze své velikosti? Na větší. Na větší. No, to je jasný, že to zvětšení. A po letech? Po letech jste si řekla, je zvětšení. To málo, přidáme. Ano, přesně tak. Je to málo, a jako, kam byste se chtěla dopracovat? No. Letu balónem nebo? Letu balonem, ne, já myslím, nebo začne naopak zase bíračka zmenšovat? Ne, ježiš. No, teď, ne. Teď jsem spokojená, to už stačí, to už víc ne. Víc už ne. Už víc ne. Spokojená znamená co? Že vám vyhovuje ta velikost? Ano, vyhovuje mi ta velikost a teď jsem spokojená. No ale ono to musí mít i dopad nějaký pro vás, jak si zajistit zvyklosti na ten organismus nebo na tu charakteristiku toho organismu, že jo? Tak když to máte třeba nový, poprsí a je to hodně zvětšený proti původnímu, tak já jich měl třeba tendenci přepadávat, nebo já nevím. No ne, tak máte nějaký... Ne, je pravda teda, že musím trošku cvičit na ty záda, no. Aby byly trošku postelný, abych teda... A chodíte, že zakloněná, ne? To ne, já se docela hrbím, takže ono mě to tak jako uvolňuje, ale ne, já myslím, že chodím docela jakože... No ne, ale na druhou stranu, víte, všim jsem si teď, aby chodíte schválně také rozhalená, protože byla by škoda, že když člověk do toho dá ty peníze. Tak já se to teda zapnu. Jo, kdybyste byla tak hodná. Nejde o mě, ale nebo to, abyste panu Žantovskému neskazili tu pozici v Británii. No, protože on by pak na fotce s vámi mohl taky na to vyhořet. Ale, no a prosím vás, jaký vy máte plán, tak tohle budete dělat, jak dlouho modelku asi, tak se to dá dělat tak dlouho. No, dokovat mě bude ještě někdo chtít. No dobře, tak ale v průměru, jak dlouho se to dělá? Tak jako záleží, že jsou modelky, které to dělají i ve 30, ve 40, záleží pro na to, jak se... Ve 40 modelky takhle? A to je spíš to zimní oblečení hodně.
kabelky, deštníky. Tam už je ta kůže taková, ne mladá. No ne, to se dělají tyhle ty a koloběžku nebo kočárek. Takže vidíte, kdo mě uvidíte, až mi bude čtyřicet. No dobře, a, to, v tom vašem soukromí máte nějaký koncept, jak byste si to představovala, až teda po zkušebním období najdete toho pravýho případně? No, ne, já zatím ten modeling a pak by mě bavilo třeba nějaké organizování modních přehlídek a tady ty věci. Pardon, okolo toho. Organizování modních přehlídek. Ano, organizovat. Jste to řekla tak do zatáčky, to ani na modě. Už jsem se do toho... Jsem to nechytil, ale organizování modních přehlídek. Organizování byste, modních přehlídek. No, já myslím, jako plánujete si rodinu? Určitě. Určitě, no tak není to tak jistý dneska, že jo? No, to je taky pravda. No, a kdybyste jako mohla mít rodinu, tak to máte nějak nakoncipovaný? Ne, tak jako rodina, já zatím, to je takový téma, který když přijde, tak... A bude s kým mít, bude, tchoj, teď se do toho zamotá. Bude s kým mít rodinu, tak určitě se tomu nebudu bránit, ale no zatím tak, to je jasný, ale... Asi k rodině bych třeba dělala i furt ty přijítky, já si myslím, že to je taková práce, kterou jako můžu dělat furt. No já myslím, že tu rodinu si máte nějaký koncept, jestli chcete pět dětí nebo jedno. Jo, takhle, no tak dvě. Dvě máte vypnout. Dvě. Ano. Chlapečka, holčičku. Ano, a nejdřív chlapečka, aby se pak o tu holčičku staral. Jo, to chlapec si umějí výborně, no. To je vidět, že jste to už hodně studovala. No, čili máte takovou představu, že nakonec byste byla taková, ale spořádaná, usedlá hospodyňka s dvěma dětma, třeba. Vedla byste nějakou modelingovou agenturu a manžel by dělal co, kdyby bylo po vašem? Kdyby bylo po mém, ježiš, to vůbec netuším. Mně jedno, jako by bylo, že mě ta profese, co by dělal, hlavně, že bychom si rozuměli. Hlavně, že, čili vám je jedno, jaká by byla profese? Já myslím, že na tom nezáleží. Já myslím, že na tom záleží. Když to nebude popelář. Myslím, že vám to úplně když jedno. Když to nebude nebylo. Popelář. Nic proti popelářům. No, když oni se mají dneska taky dobře. To se mají dobře, ale myslím si, že by to tak pro vás úplně nebylo, že to takhle říkáte, kdyby na to došlo a stál tam s těma rukavicema, že to s váma roztočí, hele, tak že by vás to přešlo, ne? Nebo představa, že si najdete milýho, něžného, výčepního? Jako, já myslím, že opravdu na té práci opravdu nezáleží. Ale to já myslím, že na ní záleží teda. Tak když myslíte. No já myslím, že i vám na ní záleží, že si tak hrajete na to, že na ní nezáleží. Tak třeba nějaký podnikatel, když tak. Tak třeba nějaký. Tak třeba. Tak jste nakonec pod tlakem si vybrala. Tak jsem si vybrala. A u podnikatele by vám záleželo v čem podniká? Ne. Tam to chápu. Třeba v módě. Třeba jak by měl mít nějaký obchod nebo nějakou značku a že bychom společně vymýšleli nějaké věci. Já bych organizovala přehlídky a tak bychom si vypomáhali. A chtěla byste být bohatá? Já myslím, že ani ne. Co? Jste se rozhodla? No, rozhodla. Ani ne? Bohatá, jak se to vezme. Když bych si ty peníze vydělala sama a měla bych tomu možnost. Já jsem se neptal na to, jestli byste si je vydělala. Já jsem se ptal, jestli byste chtěla být bohatá. Tak třeba jo. Třeba. A proč třeba? To je taková otázka, na kterou nevím, co bych odpověděla. Já myslím, že jo. Já myslím, že jo. Proč bohatá, říkáte třeba, že nevím? O tom, doteďka jste o tom neuvažovali? Tak já mám... Vám se to zdá jako velmi váhavá... Já jsem teď spokojená. Tak jak to jsem se neptal, já jsem se ptala, jestli jste chtěla být bohatá. Tak já vám odpovím, tak ano. Já jsem si to myslela. A, už jsme a proč jste s tím dělala takový obstrukce? Protože už to trvalo moc dlouho, ne. No, ale říkala jste, nevím, třeba musela bych si to rozmyslet. Tak dám na něco rozmyšlet, buď ano, nebo ne. No je to ano, jak jsme si tady řekli právě. Ano, je to ano. A od kdy je pro vás člověk bohatý? Kdo by nechtěl být bohatý? To nevím, ale od kdy je pro vás člověk bohatý? Jo, no tak to nevím. To nevím. No, já myslím, že jo. Ne, opravdu. Ne, fakt nevím, kdy jako by měl být člověk bohatý. Neměl být, když si začnete vy, nebo když si myslíte, že člověk je bohatý. Co to je taková hranice, když si řeknete, ten je bohatý? Žádnýho takyho neznám, tak nevím. Prosím vám. Jste měla takovou smůlu? No, právě. Ne, opravdu nevím. Nedokážu vám odpovědět. No tak. Od kdy si myslím. Je to, když má. Tak třeba, když bude mít milion. Když bude mít milion? Tak si myslím, že je bohatý. To může mít hypotéku, hele, půjčku. No. A když bude mít milion, tak se vám bude zdát bohatý? No, to si takže on přijde v manžestrovým saku, hele, sešlapaný boty a řekne, ale mám milion, a řeknu to, boháč. Jo, boháč. Jo? Třeba. A některý z těch vašich partnerů byl bohatý? To já nevím, já jsem jejich konto nikdy neviděla. Mě to nezajímalo. No, to není tak, že si musíte prolížet konto, to poznáte, ne, ze života. Jo, tak asi chudí nebyli. Asi ne, tak třeba jste chodili do nějaký restaurace, třeba ne?
tak dopřávala jsem si třeba dobrou kuchyni. Občas samozřejmě, občas taky jsme šli i do Mekáče a tak. Do Mekáče jako atrakci si dát? No, na driver. Na driver. No ne, ale tak z toho života s takovým partnerem poznáte, jak je na tom existence? Tak jo, materie. Asi jo. Ne, asi jo, to taky pozná. Taky jsem byla 8 let s klukem, který vlastně neměl tolik finančních možností. Ten první. Ano. Ano, tak začínají vždycky. Ale ten jedinej mě nezajímá. Je, to škoda. To byl ten první, že jo? To byla dívčí to láska. Ano, správně. Ano, na to budete vzpomínat s těma boháčema celý život. No, my máme tak skvělý vztah kamarádský a co kdo ví... Kamarádství je ideální. Co kdo ví, si spolu třeba jednou nebudeme. Myslím si, že ne. Dominika Mesarošová. Love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, bride, you can't have one without the other. Love and marriage, it's an institute you can't disparage. As the local gentry, they will say it's elementary. Try to separate them, it's an illusion. Try and it will only come to disconnection. Love and marriage go together like a horse and carriage. That was stopping my dad. You can't have one, you can't have one, you can't have one without a other. Disconnection, love and marriage go together like a horse and a carriage. That was stopping my dad. You can't have one, you can't have one, you can't have one without the other. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Mašín. Tomáš Mašín, dnes filmový režisér filmu Tři sezóny v pekle, který měl nedávno premiéru, v tomhle ohledu debutant, ale jinak tvůrce mnoha úspěšných reklam, získal mnoho vyznamenání za reklamu, za film, za klipy hudební. A vlastně původně vystudovaný malíř, tak, studující malíř, nová média. Akademický malíř, ano. Akademický malíř. To je velmi nezvyklý u malíře, že se, protože já mám s malířem určitou malou zkušenost, a že se malíř tak, jak si dostane do světa třeba reklamy, je poměrně nezvyklý. Na druhou stranu vás to je vždycky vidět, já musím se taky přiznat, já jsem s panem Mašínem dělal celou jednu reklamní sadu, dělal jsem ji s chutí, protože se mě s ním pracovalo výborně a myslím si, že i ta reklama byla docela dobrá na to, jaká už reklama může být. A zrovna tak mě zaujalo i na tom filmu ta látka, kterou jsi si vybral, to, že mě konvenovala. Zaujalo mě, z jaký je to doby, a pak jsem věděl, že určitě to nebudete dělat proto, abyste konečně se proslavil nebo si vydělal peníze. No tak já jsem si chtěl udělat film, no. Kolika letech? Deseti. Po deseti letech. Podíváme se, tady máme vlastně trailer k tomu filmu, tak se na něj mrkneme. Ono, myslím, se tam nezapře to vaše výtvarný, ten váš výtvarný druh. Vyští na stromech, kde smetí pod nohama. Slunce svítí, ptáci zpívají, tak se usmívej. Jediný, co k tomu můžu říct, ty hovno. Ivan Hanc, můj přítel a nadějný bas. Jsem já.
nemusíme tancovat. Klást nemístné otázky. Na třech chrát lidem to je jejich prděníčko. Děkuji těši. Dokážu být pěkný svý. Tohle bylo zhruba všechno, co já v tom filmu dělám, ale je to pěkný. No, ne, ne, ale na druhou stranu mě to zaujalo i právě z hlediska toho námětu, ty látky, protože si myslím, že to je pro nás trošku netypický v české kinematografii, takový pohled, jak jsem udělal z toho scénáře. Já jsem to ještě neviděl, ale jste s tím spokojený, Tomáš? Čet jsem, že docela dobrý kritiky na ty moc nedám, ale přátelé z mého okolí jsou s tím velmi spokojený, tak... Ach, já nevím, jak já si jsem spokojený, jako, jak režisér může být spokojený. Ne, tak, no, jako, tak... Vidím tam, jako něco bych opravil, ale, no. Ale myslím si, že... to, co jsem jako chtěl dokázat, tak tam je. Je. No a ono to bylo těžký, že jo? Tady třeba... To bylo příšerně těžký. No, najít v obsazení to, co hraje Krištof Hárek, že jo? To je ohromně těžká role, vlastně takové bouřič. No, tak se hledá těžko, jako mladý herec, jako v téhle věkové kategorii. No a ještě s tím... typologie. No a tyhle typologie, no, že jo? No, nejsou. No na druhou stranu, u vás, jak jsem si všiml, už na začátku, vy jste pohledali v Polsku, v Německu, nebo kde všude? No, na Slovensku a v Polsku, kvůli jazykové příbuznosti. No. A pak jsme skončili v Polsku, tam byli fajn kluci, jako dařilo, ale nakonec jako to, ten hlavní hrdina, tak jak jsem si ho představoval, nebyl. Nebyl. A, ale herečka je z Polska, že jo? Herečka je z Polska. A našel jsem Karolínu Grušku a pak jsem k ní hledal vhodného partnera a oklikou jsem se vrátil ke Krištofovi. No a druhá věc je, vy máte vlastně se svojí partnerkou. Mm-hmm. Vlastně firmu, která dělá jak reklamy, tak dělá i tenhle film. Mm-hmm. To musí být strašná zátěž. Jak si schánět třeba peníze na film, který bude dělat partner, když to schání partnerka, jak je to ve vašem případě trošku? No, jako, no skřípe to, není to úplně ono. Protože vy řeknete každý den, jak seš na tom. Já už bych rád točil. No. A ona říká, ještě mi chybí 30 milionů. A ona říká, počkej, přesně to jsem chtěl říct, ono, počkej, ještě 20 milionů. No. Ještě 20 milionů. A říká, už mě to nebaví, já už čekám. Mě to nebaví, ale já už čekám půl roku, tak dělej něco. A ona říká, už mě ale jo, no a na druhou stranu, protože to je dobový film, tak musel být docela drahý, ne? Byl drahý, stál 80 milionů. 80 milionů. Mm. No a dělal jste i videa, že jo, nějaký takový alternativní filmy, nebo svoje výtvarný? Já jsem dělal asi dva krátký filmy a pak jsem dělal takový jako videoart na škole. Videoart. No ale dostal jste takový různý vyznamenání, který si ceníte nejvíc. Já jako ne, já nevím. Ale jen řekněte, ne, nedělejte tohle toho. Já jako vážně netuším. Já nemám rád ty žebříčky moc, jako není to jako, že bych měl na kolena, na polici ty ceny a tam nějaký plakety. Ne, to já si nemyslím, jako ne, já chci, abychom naštvali nějaký diváky. Já nevím, bych musel spočít, jako... No tak to vyjmenujte. Tak asi ta první vždycky, ne, ta první je nejcennější. Jo? No, tu jsem dostal. No ne, ale za reklamu se to dostává za co, za to provedení, nebo za nápad, nebo tak nápad? No tak, no za, dostává, je to jako formát, to znamená provedení, pak nápad, ale ta cena není vaše jako režiséra, to je ty agentury v podstatě. Ano, vy jste ten exekutor, přijdete, natočíte, snažíte se udělat to, co nejlíp. Jako šijete ty boty tak, aby netlačili, byly hezký. Tak pojďme si to říct jinak, který klient z těch, co jste pro ně dělal reklamu, byl takový jako nejblbější? Nejblbější? To jako ne, to si teď budete asi muset rozmyslet. No to se budu muset hodně rozmyslet. To je velmi drahá otázka. Nevím, a nemůžu to říct vlastně, já bych se nasral. No to nejde, to prostě nejde. To nejde. No, jako já, všichni klienti byli skvělí. Skvělí. Ale některý víc a některý míň. Někteří byli tak skvělí, že na ně nemůžete ani zapomenout. Tak. A některý byli tak skvělí, že už se mu třeba nechtěli dělat. Ano. Tak. Ale tam je přece to zvláštní, co jak si možná lidi neumějí představit, že klient se na to dívá celou dobu, když se ta reklama dělá a on vlastně do toho mluví, protože on to platí. No, on sedí u toho monitoru a říká, tohle se mi nelíbí a tohle to udějte jinak a tady ještě bych navrhoval třeba, to že by tam mohl proběhnout kůň. Ne, a on řekne třeba, tě pan Kraus veselější. Že? No to jo. Ale no, ne, to si řekněte, jak se vám běhalo, když bylo minus 18, tam musel jste běhat a znova. No, rychlejš, pan Kraus. Ale běhalo se mě dobře. A doprava, dole. Ano, to je pravda, ale běhalo se mě dobře, protože to bylo dobře zajištěné. Jako, kdybychom to dělali s jinou firmou, možná už bych tady neseděl. Víte, že u nás se na tu reklamu kouká tak jaksi pejorativně, hanlivě, že to je na ty peníze a pak je umění a mezi tím je poměrně hluboká propast, když se myslím, už se zmenšuje. Nemáte s tím trošku problém, že říkají, co ten se do toho motá, ať si zůstane u reklamy? Ne. No tak, nebo jako, naopak, že ty konečně spochopil? No tak někomu to vadí, jako, že reklamní režisér jako točí filmy, někomu to je úplně jedno, já myslím, že to je jako v pořádku. No je to v pořádku, ale jestli ty režiséři vám říkají ahoj kolego, nebo dělej počkej, ty se Ne, ne, já jako mám dobrý kolegy, kteří mi jako říkali, že dobrý, že se jim to líbilo, jako většině, no a pokud se to jako někomu nelíbilo, tak se to ještě ke mně nedoneslo. Tak. No tak to je standard, koukám. No. To není jako jsou, je tam jako kolegialita, jsou loajální. No a teďko vy děláte reklamu pořád? Jako, nebo vaše firma? No jo, děláme. No a jak je to teďko s tím úbytkem? Bylo to opravdu v rámci krize? Bylo, no, o polovinu. O polovinu.
Tak to já myslím, že s tím filmem budete muset počkat. No, jako ono to, tím, že jako těma reklamami se na ten film nevyděláte. Ano. Musíte jako hledat různě jako granty. Já vím granty, no. Různíme jako média fondy a vy tak dále. Vy jste dokonce dostali od České televize, ne? Od České televize, no. Ta vy jste asi dostali granty všude, kde to šlo, když to stalo 80 milionů. Co jsem chtěl říct, musí, jako v Čechách musíte dostat granty všude, kde to jde. To obzvlášť takovýhle film. No a druhá věc je, když zajišťujete to pro ty herce, myslím catering a podobně, porovnáváte to třeba s tím, jaký servis mají ty západní produkce, jste s nimi dělali taky, že jo? No, tak my se snažíme to dělat stejně jako ty západní, to znamená co nejlíp, jako to být připravený. No, to právě mě strašně dojalo a... Aby bylo to teplý kafé. Vy jste z mála režisérů, jsem bych byl ochotný točit znova. No, to mě těší, to mě těší. Tomáš Mašín! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Pořád na mě křičejí ze všech médií, že stát se zadlužuje miliardu denně, to mě úplně jedno, tak já jsem si nic nepůjčoval, když tak se přestěhuju do nějaký nezadlužený země. Ale co mě jako Čecha teda ohromně vydražuje, dneska jsem se dočet třeba, že Rožmberkové podle té pověsti, který měli sedět v hrobce v kryptě a čekat na znovu objevení, neseděj, ale ležej a navíc v rakvích. Ne, jak si u stolu u večeře. Tak to je pro mě jako pro Čecha, který lpí na tradicích, rána. Daleko větší rána ještě. Najednou se dočtu, že se uvažuje o tom, co budeme dělat s hřípem, který prej patří Lobkovicům. Jsem vychovaný ve škole, vyškolený a vyrůstal jsem v tom, že hříp, že jo. Tam přišel praotec Čech, on přišel k Lobkovicům. Tady země oplývající mlékem a strdím a Lobkovicema teda. Jo. Takže já si říkám, tak to už zbývají ještě Blaniční rytíři, se zjistí, že jsou to Němci. A že nečekají, protože se vrátili všichni do Mnichova, protože byli z Bavor původně. Už nemáme ani tradice. Dneska mám poměrně kuriozní zprávy, které se odehrály, nebo výměnu informací, která se odehrála mezi dispečery a piloty letadel. To je teď módní téma a mě to ohromně zajímá. A netušil jsem, že je to tak zajímavý. Podívejte, posuďte sami. Věž, se ptá pilota, jste Airbus 320 nebo 340? Pilot, samozřejmě, že Airbus 340. Věž, v tom případě buďte tak laskáv a zapněte před startem taky ty další dva motory. Pilot, dobré ráno, Bratislavo. Věž, dobré ráno, pro informaci, tady je Vídeň. Pilot, chystáme se na přistání, Bratislavo. Věž, tady je opravdu Vídeň. Pilot, Vídeň? Věž, ano, pilot. Ale proč? My jsme chtěli do Bratislavy. Věž, OK, tak přestaňte přistávat a zahněte doleva. Věž ironicky k pilotovi, který právě obzvlášť tvrdě přistál. No jo, přistání nemusí být žádný tajemství. Pasažeři můžou klidně vědět, že jsou dole. Pilot, to nevadí, oni stejně vždycky tleskají. Pilot společnosti Alitalia, kterému blesk vyřadil z provozu půlku kokpitu. Skoro všechno nám vypadlo, nic už nefunguje, ani výškoměr, už nic neukazuje. Po 5 minutách nadávání se ozve pilot jiného letadla. Drž hubu a zemři jako chlap. Pilot. Máme málo paliva, okamžitě žádáme další instrukce. Běž, jaká je vaše pozice? Nemáme vás na radaru. Pilot. Stojíme na dráze 2 a věčnost čekáme na cisternu.
Pilot, žádáme o povolení ke startu. Věž, sorry, nemáme váš letový plán. Kam letíte? Pilot, do Salzburku, jako každý pondělí. Věž, dneska je úterý. Pilot, to je super, tak to máme volno. Věž, vaše výška a pozice? Pilot, měřím 1,80 m a sedím vpředu vlevo. Věž, máte dost paliva nebo ne? Pilot, ano. Ano, co? Pilot, ano, pane. A věž, oznamte nám očekávaný čas příletu. Pilot, úterý by se mi docela hodilo. Tak, to by bylo všechno. No. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michael Žantovský. Pan Michal Žantovský, v současné době náš velvyslanec ve Velké Británii. Je to tak? Je to tak, předtím v Izraeli, ale kdysi na začátku ve Spojených státech, vlastně hned po revoluci, a předtím řada funkcí, vlastně jste pracoval u Václava Havla, a předtím jste zase pracoval jako tlumočník, ale taky psal. Dokonce, myslím, někde jste pracoval v oblasti psychiatrie nebo psychologie, kdysi dávno. To je moje původní povolání. Původní povolání? Je to šikovný pro diplomacii? No tak já vždycky říkám, že strávit 10 let v mentálním instituci je ten nejlepší trénink pro diplomacii. Prosím vás, v té Británii tam ta diplomacie musí být taky hodně jiná než jinde, ne? Jako soledem a... No tak častěji se tam nosí frak a žaket. Tohle, a takový ty. A třeba kdybych přišel, že chci nutně mluvit s královnou? Tak. Ale nutně, jakože fofr, že to... Asi hned by to nešlo, ale kdybyste se postavil do řady, nebo tak... Ne, ale jak se to jako... No, liší... musíte čekat, až vás pozve. Já s ní chci mluvit, ona to neví, tak jak mě má pozvat, když... Tak vzkážete, že byste s ní rád mluvil, a pak čekáte, až vás pozve. No a kdybych řekl, že jde o životně důležitý věci související s životem královny? Tak budete muset čekat, až vás pozve. No ale jak myslíte podle vás, že bych dlouho čekal? No tak bych přišel s takovou informací. Já jsem přijel do Velké Británie 3. října a jako každý velvyslanec musím předat pověřovací listiny a ty budu předávat 10. prosince, takže asi 2,5 měsíce. No dobře, tak to je bezvýznamné jak, ale kdybych já měl to, že chci říct něco důležitého. To by bylo rychlej, to by bylo. To by bylo opravdu. Určitě. No a druhá věc je tam právě třeba ty setkání a podobně. Já bych řekl, tady nejde o žanťáka, já tam potřebuji nudně jako vyřídit, že jo, věci, které souvisí s životem a bezpečím královny. Ale třeba ty ceremonie a tak dále, dostanete na to nějaký kurzy, nebo kdybych tam třeba nastoupil já, nedej bože? Jo, musel jsem jít na výcvikový takový půlhodinový, takový maršálek diplomatického sboru mě školil, jak se mám uklonit, jak mám stát, jak mám pozdravit. To já vám všechno řeknu. Ne, počkejte, no ale tam je jeden zádrhel. Já kdybych tam šel a měl tuhle tu vědomost, dejme tomu, kde mám stát, tak se... Já bych tak na to myslel, že bych nevyřídil vůbec nic. Já bych si jenom říkal, teď máš být vlevo, pozor, úklon, tam se určuje... Toho já se taky bojím, no. I ta výška úklonu se třeba určuje. No, tak u nás dvou to není tak... Není tak, kde bychom v podstatě pořád... Jsem slušem uklonění. Přesně tak. A když tam se dá říct, já se klanil, to jste si nevšiml. No ne, ale počkejte, je tam takový nějaký velmi citlivý moment třeba proti těm jiným demokratickým zemím, protože je to přece jenom král... No tak musíte královnu oslovit vaše veličenstvo, nemůžete to jí oslovit nazdar, tak... paní Alžběto, nebo tak jo, jako ne, to hello ne. Betty. Hello no. Betty. How are you? Ale musím jí oslovit vaše veličenstvo. No. Ale pak... po druhý už jí musíte oslovit maminko. No to ne. No jo. Je to tak? To ne. Nejdřív. No proč bych ti říkal maminko? Protože britské královně všichni podaní a všichni nejsem hosté... Nejsem podaní. A všichni její hosté říkají mam. A já bych řekl, že teda přijímám pozvání s tím, že mamince nebudu říkat maminko. Proto jí taky nejdřív řeknete vaše veličenstvo. A pak jí všichni říkají maminko? Mhm. Maminko, chtěl bych vám vyhlásit válku? Pokud chcete vyhlásit válku, tak určitě no. A počkejte, a to se říká teda ve královně, no a jaký jsou tam ještě další takové zvyky? Jí maminko a princovi budu říkat strýčku, nebo? Ne, tomu říkáte vévoda z Edinburghu. No tak tam já bych nemohl pracovat asi. Ale... Čili já bych měl zatěžkanou hlavu těma osloveníma tak, že bych vůbec nevěděl, proč jsem tam přišel. No, no, no. Tak... A na tom ta Británie zjevně léta vydělává. No na tom stojí v podstatě. Ona na tom stojí, že? Na druhou stranu Izrael zase, tam si představuji, tam je blbyslanec ve vojenské uniformě, ne?
Ne. Naopak, tam velvyslanec nikdy nemá ani kravatu. Jako aby nebylo vidět, že je velvyslanec? Ne, ale je tam takový horko, že někdy kolem 1. května přijde všem velvyslancům diplomatická nota od ministra zahraničí a ta říká, od zítřka nemusíte nosit kravaty až do odvolání. Až do odvolání? Až do odvolání a na podzim zase, když už je větší chladno, Fakt, tak se přijde zase... odvolání. Čili přijde odvolání. Papír, kravaty začínají. Kravaty začínají. No a z toho, co vy jste absolvoval, což je Spojený státy taky, že jo? Izrael, teďko jste teda v Velké Británii nově, máte z toho nějaký pocit, kam spíš inklinujete, jestli vám to vyhovuje víc tady ve Spojených státech nebo Izrael, abyste si trošku taky diplomaticky zavařil, že jo? No určitě, no ne, tak, ale ono to není tak odlišný, já jsem vždycky měl pocit, že ve Spojených státech, ve Washingtonu si myslí, že jsou středem vesmíru, že jo? Ano. A v Jeruzalémě jsem měl pocit, že to vědí, no. Jo, tam a, se... jo. Jak je to v Anglii, ještě nevím, to teprve zjišťuju. Teď, když jsou třeba takovéhle věci, teď se to děje v rámci Evropské unie, že vznikají problémy například s energií. No. Plynovody. No, ropovody. Ropovody. No tak co tam, tam jezdí diplomati, tam jezdí, tam pak jde předseda vlády a ty, co vedou předsednictví, kde jsou diplomati v té době? No tak diplomati ty to předjednávají, ten předseda jako, vlády. Jakože to vypnou, jo? Ne, ten předseda vlády tam musí přijet už v okamžiku, kdy je nějaká naděje na to se dohodnout, protože kdyby tam jel rovnou a vrátil se zpátky a řekl nic jsem nedomluvil, nic jsem nedohod, tak jak by vypadal jako předseda vlády. Od toho má diplomaty, aby to připravili. Ne? No dobře, no ale tak vy připravějí to všichni, to předjednají, no, diplomati no, jsou aktivní no. A plyn nejde potom, že jo? No, loni nešel, no. No, loni nešel, no. No tak čemu jsou ty diplomati potom? No, oni to předjednali a bylo. Já jsem byl v Izraeli. V té době. Já vím, no. Tak to máte štěstí od tamtu. Ne, ale to by mě zajímalo, že jo, ta reálná funkce těch diplomatů, že to předjednávají a tak mlžejí a pozvou na skleničku uvolně a pak je plyn zavřený. No tak to někde diplomacie selhala. Ale ono taky přišlo docela jako šok, jako překvapení, že? Ne, já jsem o tom četl takovou knížku, neznáte ji náhodou? Jsem četl Ochlazení, která ji mohl číst pečlivě, napsal to nějaký Wolf. Jo, jo, a jo. Ten právě popisuje tohle všechno a přitom říkají, že on je velmi dobrý znalec i toho prostředí, i rozvědky, protože v tom mají velkou roli taky rozvědky v těchto věcech. No tak ty to mají zjišťovat předem, no. No a třeba vy, když jste na ambasádě, tak taky jednáte s rozvědkou. No tak podívejte se, jsou věci, o kterých diplomat mluvit nemůže. Mluvím, dokonce jsou věci, jenom, o kterých jestli diplomat teda... nesmí. No, tak já vám to neřeknu. Čili jo. Říkáte vy. No ne, tak já vám přečtu, co jsem si přečet o té knížce. Mm-hmm. Třeba, to je zajímavý. To psal pan Pacner. On píše, že autor přiznává, že Daniel Wolf je jeho pseudonym. Znáte Wolfa? Znám Daniel Wolf. Celou řadu Wolfů, no. No, tohle je pseudonym. Používá pseudonym, protože se zabývá otázkami bezpečnosti. To znamená, mu se bojí asi. A nebo to má na starosti pracovně, ne? No, otázky bezpečnosti, čili on se bojí. Ale tady píšou, že ze stránek Ochlazení přímo čiší, že svět špionáže dobře zná. Místa, kam svého hrdinu posílá, má důkladně zmapovaná. Některé stránky okořeně skutečnými příhodami z polistopadového hradu i z činnosti tajných služeb. Ukazuje to na jeho příslušnost k disentu a k polistopadové zpravodajské komunitě. Jste taky v disentu, ne? Disentu, no tak svým způsobem, jo, ale... Svým způsobem jste založil nějakou tu iniciativu, jak se to jmenovalo? Otevřený dialog. Otevřený dialog. No, spolu zakládal. Stránky okořenuje skutečnými příhodami z polistopadového hradu. No. Doktore Wolfe, máme vás. Autor si oblíbil svět France Kafky a svět špionáže se mu zdá... Stejně podivný a nejistý, nemůže v něm nikomu důvěřovat, ani sobě, ani nadřízením, ani přátelům. Prosím vás, tak vy jako diplomat přece, když vznikne takováhle krize, tak to musíte vědět. Je, tak v tom rozvědka jede, ne? No měla by. No ne, měla by, no tak, no tak v čem jiným než? No měla by no, zjišťovat a spolupracuje informace. S diplomatama, ne? Někdy. No, když je potřeba. Když je zapotřebné. No. No a teďko třeba rozvědka řekne, tak ať tam jede někdo z diplomatů to trošku... Žehlit. Pro žehlit? Jo. No a vyslal vás takhle někdy někdo někam, abyste to žehlil? Něco takového? Třeba no. V Izraeli?
No tak v Izraeli jsme žehlili pořád. My jsme byli jako předsednická země Evropské unie předsednickou zemí, když tam došlo k té válce v Gaze. No. Že jo, a potom tam jsme to žehlili dva měsíce. A jak vypadá, já nechci teď konkrétně, ale jak vypadá takový začátek, že žehlení? Přijdete, řeknete, tam nemusíte říkat ahoj tatínku nebo maminko, že jo. A teď začnete jako říkat v rámci toho, že jsme byli součástí nebo předsednickou zemí, tak začnete říkat co třeba. No tak začnete, jednak přijdete s názorem, který máte nejenom vy jako předsednická země. Ne názorem, ale než řeknete počasí, jak se máte, že jo, je no dneska určitě, hezky, teplo, to, jak dlouho to trvá tohleto no. Kecáníčko? 30 sekund. 30 sekund, no. On taky takhle říká, dneska pěkně vám to sluší a tohle. No a teď se začne, a dejme tomu, že iniciativa by byla na mě, tak začal bych jako čím? Jako kdybych byl na vašem místě, že vznikne no, nějaký konflikt. Začal byste s tím, že nám dělá velký starosti, že tady se bojuje, že tady umírají lidi, že my bychom rádi v tom udělali něco, aby se nebojovalo, že bychom rádi poskytli nějakou humanitární pomoc těm lidem, který to postihlo, že bychom nabízeli zprostředkování mezi těmi znepřátelenými stranami, aby jak dlouho on vás nechá takhle mluvit asi? No přijde na to, jestli říkáte hovadiny, anebo ne. Jo? Čili podle toho poznáte, jak jste na tom, když řekne po 20 vteřinách stačí. Pochopitelně, děkuji vám. Děkuji vám a teď on začne, se. A on začne říkat své argumenty, nebo řekne, že můžete už zase jít domů? Ne, tak jako ne. Když mluvíte rozumně, tak samozřejmě on přednese postoj své vlády, svoje argumenty, řekne, proč to, co chcete, nejde tak rychle, nebo proč by to chtěli jinak a tak dále. No a pak zase mluvíte vy a pak, takže trvá celý den taky. No tak celý den jste tam asi nikdy nebyl, ne, takhle? No tak existují jednání, kde se stráví celý den i více, že jo? Tak to je výjimka, ale běžně to je tak, co, hodinku dvě, ne? Běžně je to hodinku dvě. Hodinku dvě, no a teď, když to skončí, tak co, máte oběd, ne, nebo... No, to si koupím sám ten oběd, to už. No já vím, že ale... To není s obědem, jako. Ne, ale tohle skončí, jdete si na oběd a máte volno, ten den je vyjednáno. Ne, pak musíte zpátky do úřadu, no. Musíte o tom napsat telegram, ne? Jo, že jste tam jednal, co říkal on, co jsem říkal já, jak to vypadá, co si o tom myslíme. No a pak dále. Už máte volno, ne, pak už normálně výřivka. No tak tou dobou, než napíšete ten telegram, taky už může být večer. No to záleží, jestli ťukáte pomalu, že jo, to píšete celý den, ale jinak když... To záleží na tom, jestli u toho přemýšlíte taky, ne? A proč? Tak já napíšu, co on říkal, to přemýšlet nemusí. Ale tam nepíšete jenom to, co on říkal, tam taky píšete nějakou analýzu. Jo takhle, myslím si, že kecám. Ano, přesně tak, jo. Nějaký doporučení svý vládě, jo. Jo. A je slabinger na blondýny, pošlete něco. Ty se taky pracuje, ne? Tu dodá rozvědka, no, tak to spíš, to jsou spíš metody práce rozvědky, než diplomacie. No říkám, tu dodá rozvědka. Vy jenom převezmete a jdete tam s ní, jak si... Jako, tam dovedu. A třeba vy taky můžete být někdy předmětem zájmu zahraniční rozvědky zase, ne? Pochopitelně. To poznáte to? Asi ne, ne? No tak, podívejte se, proto máme určitá... Všichni diplomaté mají určitá bezpečnostní opatření, aby jim nikdo neposlouchal telefon, aby jim nikdo nečet přes rameno, co právě píšou a tak dále. No to jo, to je jasný. Ale samozřejmě, že nemůžete vyloučit, že o vás má někdo zájem. No ne, tak sedím někde na večeři, nebo něco přisedne si půvabná slečna, dáma. No jasně. Že jo, začne nenucenou konverzaci a jak já si mám říct teďko bacha, rozvědka nebo štěstí? Dívejte se, když jste v první řadě... Pardon, byste to asi nikdy nezažil, ale já třeba byl vystavený, tak... Když jste ženatej, tak si tu otázku ani nepoložíte, ne? Ano, rovnou zdrháte s tou blondýnou říct, tady neblází. To je jedno, jestli je to rozvědka, tam je to jasný. No a ještě mi řekněte, teďko, vy už jste teda... Vy teprve půjdete na to přijetí, ke králu? 10. prosince. Takže co, máte pro ně nějaký dárek nebo něco? No, ona normálně nepřijímá dárky, ale jeden dárek pro ní budu mít, ale nerad bych o tom tady mluvil, no. No to ne, to si řekneme. To by byla škoda, aby jsme si to neřekli. Tak je to dárek za Českou republiku asi, ne? Ne, k tomu přijetí, k tomu předávání... Ona se na tohle nedívá, maminka. K tomu...
tomu předávání pověřovacích listin nejde velvyslanec sám, ale jde se svou paní. Ano. Moje paní je fotografka. Čili takovej nějaký to bude dárek. A kdo pak je na té fotografii? To se uvidí až 10. Michal Žantovský! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominika Mesarošová. Dominiko Mesarošová, chtěl bych vám říct, jste tady mezi diplomaty a gentlemany, že to bude vyžadovat zvlášť vybíravé chování. Nevím, jestli to pro vás nebude problém. Jinak jsem četl zvláštní pojem, když jsem se díval na informace o vás, silikonová kráska. Věčný téma. No ale to jsem čet skutečně, ano. To je novej pojem pro mě, silikonová kráska. No tak buď se říká silikonová kráska, nebo sexbomba. Sexbomba je klasika, ale silikonová kráska to mně přijde spíš jako gumáci, nebo... že to je jiná, ale proč to vzniklo? Vůbec nevím, já myslím, že tady tu otázku asi to bych položila někomu jinému, asi novinářům, vůbec to, nevím, kde to že bych ji dával panu Žantovskému, to ne. Že opravdu neměla na ní, to opravdu vypadá jako klasik. Myslím, ale ne silikonová kráska, tak máte asi nějaký orgány ze silikonu, že jo? Mám udělané, ano, poprsí. Zvětšený, tak, takže asi zvětšený, proto, no, proto ono, to slovo silikonová. Zmenšit si silikonem asi nelze. No, ale prosím vás, tak vy to budete vidět, vy pracujete jako modelka? Ano, přesně. Jako modelka. A teďko je teda, jsem si všiml, intenzivní období kalendářů. Ano. Každý den čtu další kalendář, automobilka, Jarda Vidal, tahle firma. V nevím případě. Ve vašem. No a u vás jsem četl, že byste ráda udělala kalendář. Tak určitě, když... A vy je... nemáte zatím svůj kalendář? Ne, zatím ani nemám. Ani malej diářík nějaký nebo nic? Ano, ten mám, tam se zapisuju své veškeré akce, kde jsem pozvaná a kde mám přelídky. Ale jako na fotce, pardon, máte něco na zubu, jo, to je asi taky schválně. To je kamínek. To je kamínek. Já jsem myslel, že jste jedla něco stříbrného. Ne, ne, ale... A nebo se to že taky... vám zůstalo mezi zuby jako... Ne, ne, ne. Trošku stříbra z oběda. Já na to nejsem tak zvyklý úplně. A nebo se to taky lidi letos tím, že je to kas. Taky volba. Kas, ale nádherný. No. Lesklej, pěkný. Tak děkuju. Pěkný. No, ale já jsem si říkal, tak... mlčet ti zlato a jistě stříbro, ale... čili vy pracujete jako modelka. Ano. Jak jste se k tomu dostala? Tak já vlastně se modelingu věnuju už od 14 let. No ne, že se mu vyvěnujete, to je hezký, ale jak přišel modeling k vám, jako? Jak přišel, to je otázka. No je to otázka. Je, to jste poznala správně. To je skutečně otázka. A už je položená, on si, čili... On si mě našel sám, ten modeling. On si vás našel sám, ten modeling? Já myslím, že jsem se pro to hodila. To nevím, už hodně dlouho, starý hodně. Ne, já jsem opravdu modeling dělám dlouho a tak nějak asi jsem se na to hodila. Tak zase tak nejste proto? Tak stará, byste mohla dělat dlouho, že jo, jste poměrně mladá. Dá se říct. Dá se říct. No, čili byste se účastnila nějakých soutěží nebo něčeho? Ne, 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 já jsem vlastně chodila na castingy. No, nebo takhle aspoň, na castingy, tam se vás někdo všimnul. Máma mě zaregistrovala vlastně v dětské modelingové agentuře. No, už jste jako od miminka dělala. No, od 14. Vlastně už vlastně se dalo tak nějak ten modeling, jakoby už 14. už třeba i profesionálně, ale myslím si, že je to furt takový ty mladší kategorie. Chodila jsem přelídky, chodila jsem na různě tady ty castingy a pak už to šlo samo. Pak už to šlo samo, no, ale kalendář pořád žádný, že? Kalendář pořád žádný. No a teďko třeba, pokud jde o tyhle ty úpravy těch poprsí a podobně, tak to už je dneska standardní trend, že jo? A vy jste dokonce, myslím, byla na nějaký předělávce, ne? Nebyla? Ne, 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 já jsem vlastně podstoupila v 19. letech svůj první plastickou operaci a teď jsem byla vlastně před rokem na druhý na zvětšení. No, předělávce. No, dobře, když to chcete říkat. No, tak jak se tomu má říkat teda? No, plastický úpravy poprsí. Ale jak říkáte, dneska plastický už to má opravdu plastická úprava, svý, no. Vlastně zvětšení spíš teda. Protože jako já jsem nebyla jakoby na úpravě, já jsem byla jakoby na zvětšení. No moment, ale poprvé jste byla na zvětšení? Na zvětšení. Ze své velikosti? Na větší. Na větší. No, to je jasný, že je to zvětšení. A po letech? Po letech jste si řekla, je to zvětšení. Málo, přidáme. Jo. Ano, přesně tak. Je to málo, a jako, kam byste se chtěla dopracovat? No. K letu balónem nebo?
kotletu balonem, ne? Já myslím, nebo začne to pak zase bíračka zmenšovat? Ne, ježiš. No teď, to ne. Teď jsem spokojená, to už stačí, to už víc ne. Víc už ne. Už víc ne. Spokojená znamená co? Že vám vyhovuje ta velikost? Ano, vyhovuje mi ta velikost a teď jsem spokojená. No ale ono to musí mít i dopad nějaký pro vás, jak si z hlediska zvyklosti na ten organismus nebo na tu charakteristiku toho organismu, že jo? Tak když to máte třeba nový poprsí a je to hodně zvětšený proti původnímu, tak já bych měl třeba tendenci přepadávat, nebo já nevím. No ne, tak máte nějaký vliv? Ne. Je pravda teda, že musím trošku cvičit na ty záda, no. Aby byly trošku postelný, abych teda... A chodíte, že zakloněná, ne? To ne, já se docela hrbím, takže ono mě to tak jako uvolňuje, ale ne, já myslím, že chodím docela jakože... No ne, ale na druhou stranu, víte, všim jsem si teď, aby chodíte schválně takhle rozhalená, protože byla by škoda, že když člověk do toho dá ty peníze. Tak já se to teda zapnu. Jo, kdybyste byla tak hodná. Nejde o mě, ale nebo to, abyste panu Žantovskému neskazili tu pozici v Británii. No, protože on by pak na fotce s vámi mohl taky na to vyhořet, ale... No a prosím vás, jaký vy máte plán, tak tohle budete dělat, jak dlouho modelku asi, tak se to dá dělat jak dlouho. No, dokud mě bude ještě někdo chtít. No dobře, tak ale v průměru, jak dlouho se to dá dělat? Tak jako záleží, že jsou modelky, které to dělají i ve 30, ve 40, záleží pro na to, jak se... Ve 40 modelky takhle? A to je spíš to zimní oblečení hodně, kabelky, deštníky. Tam už je ta kůže taková, ne mladá. No to se dělají tyhle ty a koloběžku nebo kočárek. Takže vidíte, kde mě uvidíte, až mi bude 40. Ne, dobře, a, v tom vašem soukromí máte nějaký koncept, abyste si to představovala, až teda po zkušebním období najdete toho pravýho případně? No, ne, já... Zatím ten modeling a pak by mě bavilo třeba nějaké organizování modních přijdek a tady ty věci Pardon, okolo toho. Organizování modních přehlídek. Ano, organizovat. Jste to řekla tak do zatáčka, to nám hodně jiná. Už jsem se do toho... Jsem to nechytil, ale organizování modních přehlídek, modních přehlídek. No, ale já myslím, jako plánujete si rodinu? Určitě. Určitě, no tak není to tak jistý dneska, že jo? No, to je taky pravda. No, a kdybyste jako mohla mít rodinu, tak to máte nějak nakoncipovaný? Ne, tak jako rodina, já zatím, to je takový téma, který když přijde, tak a bude s kým mít, bude, teď jsem se do toho zamotala. Bude zamotala, no tak to je. Bude s kým mít rodinu, tak určitě se tomu nebudu bránit, ale no, tak to je jasný, pravdě. Ale... Asi k rodině bych třeba dělala i furt ty přijítky, já si myslím, že to je taková práce, kterou jako můžu dělat furt. No já myslím, že tu rodinu, jestli máte nějaký koncept, jestli chcete 5 dětí nebo jedno. Jo takhle, no tak dvě. Dvě máte vypnout. Dvě. Chlapečka, holčičku. Ano, a nejdřív chlapečka, aby se pak o tu holčičku staral. Jo, to chlapec se měl výborně, no. To je vidět, že jste to už hodně studovala. No, čili máte takovou představu, že nakonec byste byla taková, ale spořádaná, usedla hospodinka s dvěma dětma, vedla byste nějakou modelingovou agenturu a manžel by dělal co, kdyby bylo po vašem? Kdyby bylo po mém, když to vůbec netuším. Mně jedno, jako by bylo, že mě ta profese, co by dělala, hlavně, že bychom si rozuměli. Hlavně, že, čili vám je jedno, jaká by byla profese? Já myslím, že na tom nezáleží. Já myslím, že na tom záleží. Když to nebude popelář. Myslím, že vám to úplně jedno. Když to nebude popelář. Nic proti popelářům. No, ne, když oni se mají dneska taky dobře. To se mají dobře, ale myslím si, že by to tak pro vás úplně nebylo, že to takhle říkáte, kdyby na to došlo a stál tam s těma rukavicema, že to s váma roztočí, hele, tak že by vás to přešlo, ne? Nebo představa, že si najdete milýho, něžního, výčepního? Jako, já myslím, že opravdu na té práci opravdu nezáleží. Ale to já myslím, že na ní záleží teda. Tak když myslíte. No já myslím, že i vám na ní záleží, že si tak hrajete na to, že na ní nezáleží. Tak třeba nějaký podnikatel. Když tak třeba nějaký. Tak třeba. Tak jste nakonec pod tlakem si vybrala. Tak jsem si vybrala. A u podnikatele by vám záleželo v čem podniká? Ne. Tam to chápu. Třeba v modě. Třeba jak by měl mohl mít nějaký obchod nebo nějakou značku a že bychom společně vymýšleli nějaké věci. Já bych organizovala přelídky a tak bychom si vypomáhali. A chtěla byste být bohatá? Já myslím, že ani ne. Co? Jste se rozhodla? No, rozhodla. Ani ne? Bohatá, jak se to vezme. Když bych si ty peníze vydělala sama a měla bych tomu možnost. Já jsem se neptal na to, jestli byste si je vydělala. Já jsem se ptal, jestli byste chtěla být bohatá. Tak třeba jo. Třeba. A proč třeba? To je taková otázka, na kterou nevím, co bych odpověděla. Já myslím, že jo. Já myslím, že jo. Proč říkáte třeba, že nevím? Jo, o tom do teďka jste o tom neuvažovali? Tak já mám... Vám se to zdá jako velmi váhavá... Já jsem teď spokojená. Tak jak to jsem se neptala, já jsem se chtěla být bohatá. Tak já vám odpovím, tak ano. Já jsem si to myslela. A proč jste s tím dělala takový obstrukce? Protože už to trvalo moc dlouho. Ale říkala jste, nevím, třeba musela bych si to rozmyslet. No tak
Tam není co rozmýšlet, buď ano, nebo ne. No je to to ano, jak jsme si tady řekli právě. Ano, je to ano. A od kdy je pro vás člověk bohatý? Kdo by nechtěl být bohatý? To nevím, ale od kdy je pro vás člověk bohatý? Jo, no tak to nevím. No, myslím, že jo. Ne, opravdu. Ne, fakt nevím, od kdy jako by měl být člověk bohatý. Neměl být, kdy si začnete vy, nebo kdy si myslíte, že člověk je bohatý? Co to taková hranice, když si řeknete, ten je bohatý? Žádného takového neznám, tak nevím. Prosím vám. Jste měla takovou smůlu? No, právě. Ne, opravdu nevím. Nedokážu vám odpovědět. No tak. Od kdy si myslím? Je to, když má. Tak třeba, když bude mít milion. Když bude mít milion? Tak si myslím, že je bohatý. No to může mít hypotéku, hele, půjčku. No. A když bude mít milion, tak se vám bude zdát bohatý? Jo, to si takže on přijde v manžestrovým saku, hele, sešlapaný boty a řekne, ale má milion, řeknu to, boháč. Jo, boháč. Jo? Třeba. A některý z těch vašich partnerů byl bohatý? To já nevím, já jsem jich konto nikdy neviděla. Mě to nezajímalo. No to ne, to není tak, že si musíte prolížet konto, to poznáte, ne, se života jo, snou. Tak asi chudí nebyli. Asi ne, tak třeba jste chodili do nějaký restaurace, třeba ne? Tak dopřávala jsem si třeba dobrou kuchyni občas, samozřejmě občas taky jsme šli i do Mekáče a tak. Do Mekáče jak, jako jak atrakci si dát? No, na driver. Na driver. No ne, ale tak z toho života s takovým partnerem poznáte, jak je na tom existence? Tak jo, materiál. Asi jo. Ne, asi jo, to taky jsem byla 8 let s klukem, který zase neměl tolik na našich ten možností. První. Ano. Ano, tak začínají vždycky. Ale tím ten jediný mě nezajímá. Je, to škoda. To byl ten první, že jo? To byla to dívčí byla láska. Ano, správně. Ano, na to budete vzpomínat s těma boháčema celý život. No, my máme tak skvělý vztah kamarádský a co kdo ví... Kamarádství je ideální. Co kdo ví, si spolu co jednou nebudeme. Myslím si, že ne. Dominika Misarošová! Love and marriage, love and marriage, go together like a horse and carriage. This I tell you, bride, you can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage, it's an institute you can't disparage. As the local gentry, they will say it's elementary. Try, try, try to separate them, it's an illusion. Try, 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 and it will only come to disconnection. Love and marriage, love and marriage, go together like a horse and a carriage. That was the matter. You can't have one, you can't have one, you can't have one without the other. Disconnection, love and marriage, love and marriage, go together like a horse and a carriage. That was to be murder. You can't have one, you can't have one, you can't have one without the other. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Mašín. Tomáš Mašín, dnes filmový režisér filmu Tři sezóny v pekle, který měl nedávno premiéru, v tomhle ohledu debutant, ale jinak
tvůrce mnoha úspěšných reklam, získal mnoho vyznamenání za reklamu, za film, za klipy hudební a vlastně původně vystudovaný malíř. Tak, studující malíř, nová média. Akademický malíř. To je velmi nezvyklý u malíře, že se, protože já mám s malířem určitou malou zkušenost a že se malíř tak, jak si dostane do světa třeba reklamy, je poměrně nezvyklý. Na druhou stranu vás to vždycky vidět, já musím se taky přiznat, já jsem s panem Mašínem dělal celou jednu reklamní sadu, dělal jsem ji s chutí, protože se mě s ním pracovalo výborně a myslím si, že i ta reklama byla docela dobrá na to, jaká už reklama může být. A zrovna tak mě zaujalo i na tom filmu ta látka, kterou jsi si vybral, protože mě konvenovala. Zaujalo mě, z jaký je to doby a pak jsem věděl, že určitě to nebudete dělat proto, abyste konečně se proslavil nebo si vydělal peníze. No tak já jsem si chtěl udělat film, no. Kolika letech? Deseti. Po deseti letech. Podíváme se, tady máme vlastně trailer k tomu filmu, tak se na ní mrkneme. Ono, myslím, se tam nezapře to vaše výtvarný, ten váš výtvarný druh. Vyští na stromech, nesmetí pod nohama. Slunce svítí, ptáci zpívají, tak se usmívej. Jediný, co k tomu můžu říct, je hovno. Ivan Heinz, můj přítel a nadějný bas. Jsem já. Musíme tancovat. Klást nemístné otázky. Na třech rat lidem to je jejich prděníčko. Je to vytěši. Dokážou být pěkný svý. Tohle bylo zhruba všechno, co já v tom filmu dělám, ale je to pěkný. No, ne, ne, ale na druhou stranu mě to zaujalo i právě z hlediska toho námětu, ty látky, protože si myslím, že to je pro nás trošku netypický v české kinematografii, takový pohled, jak jsem viděl z toho scénáře. Já jsem to ještě neviděl, ale jste s tím spokojený, Tomáš? Četl jsem, že docela dobrý kritiky na ty moc nedám, ale přátelé z mého okolí jsou s tím velmi spokojený, tak... Tak já nevím, jak já si jsem spokojený, jako, jak režisér může být spokojený. Ne, tak, no, jako, tak... Vidím tam, jako něco bych opravil, ale myslím si, že... to, co jsem jako chtěl dokázat, tak tam je. No a ono to bylo těžký, že jo? Tady třeba... To bylo příšerně těžký. No, najít v obsazení to, co hraje Krištof Hárek, že jo? To je ohromně těžká role, vlastně takhle bouřič. No, no, se hledá těžko, jako mladý herec, jako v téhle věkové kategorii no, a určitě typologie. No tyhle typologie, no, no, že jo? No nejsou. No na druhou stranu, u vás, jak jsem si všiml, už na začátku jste pohledali i v Polsku, v Německu, nebo kde všude? No, na Slovensku a v Polsku, kvůli jazykové příbuznosti. No. A pak jsme skončili v Polsku, tam byli fajn kluci, jako dařilo, ale nakonec jako to, ten hlavní hrdina, tak jak jsem si ho představoval, nebyl. Nebyl. Ale herečka je z Polska, že jo? Herečka je z Polska. A našel jsem Karolínu Grušku a pak jsem k ní hledal vhodného partnera, oklikou jsem se vrátil ke Krištofovi. No a druhá věc je, vy máte vlastně se svojí partnerkou, vlastně firmu, která dělá jak reklamy, tak dělá i tenhle film. To musí být strašná zátěž. Jak si schánět třeba peníze na film, který bude dělat partner, když to schání partnerka, jak je to ve vašem případě trošku? No, jako, no skřípe to, není to úplně ono. Protože no. Vy řeknete každý den, jak seš na tom. Já už bych rád točil. No. A ona říká, ještě mi chybí 30 milionů. A ona říká, počkej, přesně to jsem chtěl říct, ona počkej, ještě 20 milionů. No. Ještě 20 milionů. A říká, už mě to nebaví, já už čekám. Mě to nebaví, ještě, hele, já už čekám půl roku, tak dělej něco. A ona říká, už mě ale jo, no a na druhou stranu, protože to je dobový film, tak musel být docela drahý, ne? Byl drahý, stál 80 milionů. 80 milionů. Hmm. No a dělal jste i videa, že jo, nějaký takový alternativní filmy nebo svoje výtvarný? Já jsem dělal asi dva krátké filmy a pak jsem dělal takový jako video art na škole. Video art. No ale dostal jste takový různý vyznamenání, který si ceníte nejvíc. Já jako ne, já nevím. Ale jen řekněte, ne, nedělejte ne, tohleto. Já tak... jako vážně netuším. Já nemám rád ty žebříčky moc. Není to jako, že bych měl na kolena na polici ty ceny a tam nějaký plakety. Ne, to já si nemyslím. Jako, ne, já chci, abychom naštvali nějaký diváky. Já nevím, musel spočít. Jako... No tak to vyjmenujte. Tak asi ta první vždycky, ne? Ta první je nejcennější. Jo? No, tu jsem dostal. No ne, ale za reklamu se to dostává za co? Za to provedení nebo za nápad? Nebo nápad? No tak no, je to jako formát, to znamená provedení, pak nápad, ale ta cena není vaše jako režiséra, to je ty agentury. Vy jste ten exekutor, přijdete, natočíte, snažíte se udělat to, co nejlíp. Jako šijete ty boty tak, aby netlačili, byly hezký. Tak pojďme si to říct jinak. Který klient z těch, co jste pro ně dělal reklamu, byl takový jako nejblbější? Nejblbější? To, jako, ne, to si teď budete asi muset rozmyslet. No to se budu muset hodně rozmyslet. To je velmi drahá otázka. Nevím, a nemůžu to říct vlastně, abych se nasral. No to nejde, to prostě nejde. To nejde. No. To nejde. No, jako já, všichni klienti byli skvělí. Skvělí. Ale některý víc a některý míň. Někteří byli tak skvělí, že na ně nemůžete ani zapomenout. Některý byli tak skvělí, že už se mu třeba nechtěli dělat.
Ano. Tak. Ale tam je přece to zvláštní, co jak si možná lidi neumějí představit, že klient se na to dívá celou dobu, když se ta reklama dělá, a on vlastně do toho mluví, protože on to platí. No, on sedí u toho monitoru a říká, ano, tohle se mi nelíbí a tohle to udělejte jinak. A tady ještě bych navrhoval třeba, že by tam mohl proběhnout kůň. Ne, a on řekne třeba, tě pan Kraus veselější. No, to jo. A já to řeknu, ale no, ne, to si řekněte, jak se vám běhalo, když bylo minus 18, tam musel jste běhat, ano, a znova a znova. No, a rychlejc, pan Kraus. Ale běhalo se mě dobře. A doprava, doleva. Ano, to je pravda, ale běhalo se mě dobře, protože to bylo dobře zajištěné. Jako, kdybychom to dělali s jinou firmou, možná už bych tady neseděl. Víte, že u nás se na tu reklamu kouká tak jaksi pejorativně, hanlivě, že to je na ty peníze a pak je umění a mezi tím je poměrně hluboká propast, i když se myslím, už se zmenšuje. Nemáte s tím trošku problém, že říkají, co ten se do toho motá, ať si zůstane u reklamy? Ne. No tak, nebo jako, naopak, že ty konečně spochopil? No tak někomu to vadí, jako že reklamní režisér jako točí filmy, někomu to je úplně jedno, já myslím, že to je jako v pořádku. No je to v pořádku, jako, proč, jako co? No ale jestli prostě ty režiséři vám říkají ahoj kolego, nebo dělaj počkej, ty se ne, sedne. Ne, já jako mám dobrý kolegy, kteří jako říkali, že dobrý, že se jim to líbilo, jako no, většině, no a pokud se to jako někomu nelíbilo, tak se to ještě ke mně nedoneslo. Tak. No tak to je standard, koukám. No. Jako jsou, je tam jako kolegialita, jsou loajální. No a teďko vy děláte reklamu pořád, jako, nebo vaše firma? No jo, děláme. No a jak je to teďko s tím úbytkem? Ubylo to opravdu v rámci krize? O polovinu. No, tak to já myslím, že s tím filmem budete muset počkat. No, jako ono to, tím, že jako těma reklamama se na ten film nevyděláte. No. Musíte jako hledat různě jako granty. Já vím granty, no. Různíme jako média fondy a vy tak dále. Vy jste dokonce dostali od České televize, ne? Od České televize, no. Ta vy jste asi dostali granty všude, kde to šlo, když to stalo 80 milionů. No to, co jsem chtěl říct, jako v Čechách musíte dostat granty všude, kde to jde. Obzvlášť u takovýhle film. No a druhá věc je, když zajišťujete to pro ty herce, myslím catering a podobně, porovnáváte to třeba s tím, jaký servis mají ty západní produkce, jste s nima dělali taky, že jo? No tak my se snažíme to dělat stejně jako ty západní, to znamená co nejlíp. To jsem si všiml, no, to právě mě strašně dojalo. A aby bylo to teplý kafé. Vy jste jeden z mála režisérů, se bych byl ochotný točit znova. No to mě těší, to mě těší. Tomáš Mašín! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek, a uvolněte se, prosím.